Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo. Zveme vás do Brna na festival ohňostrojů Starobrno Ignis Brunensis. Festival se uskuteční od 26. května do 24. června 2017 na tradičních místech Brna. Připraveno je celkem 7 večerů s ohňostroji, na kterých se vám představí vítězové ohňových klání z celého světa. Brněnský festival se tak zařazuje mezi největší a také nejprestižnější ohňostrojné akce v Evropě i ve světě. To musíte vidět a zažít. Pořadatel, reklamní společnost Snip & Company, propojil festival Starobrno Ignis Brunensis s řadou dalších zábavných programů určených široké veřejnosti. Všechny důležité informace najdete na webu ignisbrunensis.cz. Přijďte za skvělou zábavou a unikátní ohňostrojnou show na brněnském nebi. Nevadí.
si šluchej ze mě. To je pohoda, úplná pohoda. Jungle Coaster! Hezký učesaná!